Co to? Co se tu válíš, ty líná špíno? Ty vole, je to tady! Čus, Kordus. Co se kurva chceš? Ještě furt držíš prachy! Ne! Ty ve, samozřejmě se to musí dání. Co to prdele ten kreten žvaní? No prostě jako, víš co, jak ty vole, máme nějaký nevyřešený věci, který prostě už mě jako to sere, že to není vyřešený, že jo. Prostě tam jsou nějaký peníze, který mi ještě dluží z těch streamů a nikdo z nás ani neví, jaká částka to vlastně je. No to musíš dát do 23. řádku daňového přiznání a musí to korespondovat se souhrnným a tohle. Takže tak. Tak, to teda nasrat. Do pryči! Kurva, ne! No, proč? Proč kurva jsem to vůbec říkal? Výborně. Ty vole, do prdele! Ne. Co se tu válíš, ty líná špíno? Do hajzlu! Do hajzlu!